A na informatice taky human-computer interaction, kam spadá třeba usable security, jako ICT security, bezpečnost při používání počítačů a podobné témata. Se na naše projekty se můžete podívat tady. Máme teď vlastně největší náš projekt, je vlastně ten projekt Future, který je o dopadu používání technologií na well-being adolescentů, kde vlastně máme 4-5 work packageů, kde realizujeme longitudinální výzkumy, EMA studie, experimentální studie a další. Jsme vlastně i v evropských projektech, Wise Skills, projekt na Digital Skills a jsme součástí té mezinárodní sítě EU Kids Online. Tolik velice stručně vlastně o IRTISu. Můžete se podívat tady na naše publikace. Vlastně ty oblasti jsem už zmiňoval. Nově děláme třeba hodně health témata, hledání zdravotních informací online, security. Dělali jsme i témata souvislosti používání digitálních technologií a poruch příjmu potravy. A nebo v té oblasti usable security témata. Tak já už se přepnu do prezentace. Je to je v podobě. Doufám, že jsem pořád slyšet. Ta dnešní přednáška je o mladých a digitálních technologiích, jaká jsou rizika a příležitosti. Jsem ji nazval, prezentace jako taková je sice v angličtině, ale budu mluvit česky. Budu mluvit vlastně o vývojovém kontextu online chování, stručně představím EU Kids Online projekt, který jsem krátce zmiňoval. Budu mluvit o přístupu k internetu, online aktivitách, které mladí dělají, o digital skills, pak o negativních zkušenostech online, sexual exposure nebo expozici sexuálním materiálům online, o harmful zraňujícím obsahu a excesivním používáním internetu. Začnu jenom takovým úvodem, krátkým. Vlastně předchozí výzkum ukázal, že používání internetu možná pro některé z vás překvapivě nestojí samo o sobě, ale že vlastně to, jak děti používají internet, je propojeno s jejich vývojovými úkoly a s jejich vývojem, který se vlastně v adolescenci odehrává hlavně v oblastech rozvoje identity a hledání identity, v oblasti sexuality a intimity, z hlediska vlastně navazování sexuálních vztahů a vůbec debatách o sexualitě a rozvoje intimity, v oblasti přátelství a vztahů, a v oblasti taky well-beingu a zdravotního někdy problémů být česky, tak se předem omlouvám, když tady o těch tématech, protože většinou mluvím anglicky o těch tématech, tak někdy budu hledat česká slova, takže se předem omlouvám a taky v oblasti vlastně zdraví. Výzkum ukazuje, že pokud se bavíme o adolescentech, tak potřebujeme vlastně tu vývojovou perspektivu, aby jsme porozuměli tomu, co mladí dělají online. Nicméně, abych vás trochu probudil odpoledne, jestli jste podobně unavení jako já, což věřím, že ano, po celodenním studiu, tak zkusíme takovou malou krátkou diskuzi. Zkuste se zamyslet nad tím, vlastně jak mladí používají digitální média v kontextu jejich vývoje, respektive co je pro ně specifické v tom používání internetu. Myslíte, že spíš jakoby používání internetu podporuje ten vývoj dospívajících, anebo je to pro ně spíš nebezpečné? Co myslíte? Sami jste těsně za adolescencí, řekněme, jste pořád mladí, tak zkuste si vzpomenout, co jste dělali před pár lety na internetu a jak to vidíte? Bylo to pro vás spíš napomocné, nebo spíš tam vidíte ty rizika? A nebo jste už dneska teda dospělí a vidíte, že teda ti mladí dospívající to používají špatně a nebezpečně a je to pro ně rizikové a nebezpečné? Zkuste říct. No.
Jako na 100%, jestli je to pozitivní nebo negativní, protože se závisí na konkrétním používání na tom konkrétním člověku, určitě se to mít nějaké jako dobré aspekty, například nějaké jako vyhledávání informací, nějaká globalizace, takže díky médiím, pokud se můžeme vysvědět na tendenci celé na druhé straně světa, to je určitě nic věc pozitivní, na nějaké jako to združování těch komunit a nebo takhle, ale zároveň jsou to i negativní, nějaké jako to, co to začíná používání, To jste, jako hezky jste to zhrnula, tak jako v globále, a zkuste říct, v čem to je, to ale platí pro dospělé, co jste říkala, si myslím, že to je individuální, to je jasný, jo, že globální pohled, zkuste se ale zamyslet, v čem to je pro ty mladý specifický, jo, jestli tam vidíte něco, v čem si třeba to používání mladých internetu a digitálních médií, nebo co si myslíte, jenom samozřejmě, jo, já pak nějaký věc vykážu, v čem si myslíte, že to je pro mladé a specifické a že se to třeba liší od těch dospělých, no. Můžu hrát hry, výborně, a v čem to je specifický, dospělí taky hrajou hry, hrajou dospívající víc hry, nebo míň hry, nebo jak to je, no. To je otázka, jestli si uvědomují nebo neuvědomují. Nicméně máte pravdu v tom jsme dělali výzkum asi teda už před 8 lety a lhaní oběku bylo jako jedno z nejčastějších u adolescentů, že předstírají, že jsou starší a u dospělých potom u pozdějšího věku častěji předstírají, že jsou mladší. Takže to je pravda. Ale přemýšlím, no. Když ještě v chatu jsou nějaké zajímavé pointy. Aha, tady... chat nezvládá. Jo, já... Chce být blíž publiku, tak klidně tady vlastně zmínila o tom, že pro mě to může být internet, nápomocný přehledání sebe sama, asi to bude negativní, jako když říká na keyboard roomy. A pak další point, že problémem je rychlost, jak musí to být příspěvky, jak být na většině, že dělat tak. A hledání sebe sama, to je fine point, to souvisí s rozvojem identity, kterou jsem tam vlastně zmínil. Hledání sebe sama jako je součástí rozvoje identity, řekněme, když to jenom tak stručně uvedu, ke které určitě internet slouží pro dospívající, to je jasný. A je to něco, co je možná specifického vlastně pro ty adolescenty, i když některé teorie vlastně vývojové nebo teorie identity říkají, že dospělí vlastně, že hledání identity nikdy nekončí a že vlastně dospělí neustále musí reevidovat svoji identitu a vlastně čím třeba jsou v práci nebo jaké mají vztahy, že jo, v případě dejme tomu rozvodu nebo rozchodu a že vlastně svým způsobem internet hledání identity může sloužit pro všechny podobně, ale to jsou takové jako hodně teoretické myšlenky. Zkuste ještě další věci, co vás napadají, v čem to může být pro adolescenty specifické to používání internetu. Vlastně co napadne? Ještě to je další odpověď, že no, píše děti, ale nevím, jestli teda tím myslí adolescenty, že to dostávají víc k informacím, které by měly zjišťovat až v pozdějším věku, formuje to, nevím, kdy se to tak vyhodnotí, jako dospělí. Jo, asi jo, to je dobrý point. No, já možná upřesním teda, co myslím adolescenci, já tak jako volně tady přelívám mezi dětmi a adolescenty. Vlastně dál budu mluvit hlavně o dětech a adolescentech dohromady mezi lety 9 až 16 let, až 17 let, což je jakoby core toho výzkumu, ze kterého mám pak následně většinu grafů. A když mluvím čistě o adolescentech, tak většinou tím myslím od 11 nebo 12
do 16-17 let, jo? Takže jakoby takhle jsem to chtěl ohraničit. Nebudu tady moc mluvit a ukazovat výsledky výzkumu o mladších dětech, dejme tomu do 8 let, protože na to máme výzkumu celkem minimum u nás. Ještě něco vás napadá k těm specifikům používání internetu a adolescentů? Já se budou víc na ten měsí, kde ten je úplně na nepovědných palivách. Nevím, jak to je, to taky nevím, co myslíte. Ale že tam tráví asi víc na času a ty algoritmy jim tam postupují nesvádět a odhledané se se to upravili a že to tam to je samozřejmě tak dále u těch skupin, kde se promují různá ideologie a vždycky tam právě, a že ty mladší jsou víc náklonnější k tomu, se tam dostat, taky čekl, že to je zajímavá myšlenka. Nečetl jsem popravdě výzkum, který by potvrzoval, že by mladí byli náchylnější jakoby upadání do těch informačních bublin, ale je to určitě jako zajímavá myšlenka třeba pro výzkum, jo? Jestli to tak je u mladších versus u starších. Ale fajn, beru, jako super. Ještě něco vás napadlo specifického pro mladý? Asi už tady bylo zmíněno, ale třeba nějaký edukační význam. Já třeba na svém mladším sourozenci vidím, že oni třeba díky hraní her a brutálně na internetu umí třeba víc a líp anglicky nehrát. Třeba po té jazykové stránce. To určitě taky beru. Moje dcery taky, když jim řeknu něco anglicky, tak se mě smějou, že můj přízvuk se nedá poslouchat a že to snad nemyslím vážně se svou angličtinou. Takže určitě jo, jako YouTube a další kanály, které sleduje mnoho mladých, jako hlavně v angličtině, což jako u dospělých se vidí méně výrazně, patrně. A je zajímavé, že i vy tam vidíte ten jako gap už generační, jako ve vašem věku proti těm ještě mladším, jo? Třeba i to v historii, tak on se třeba, já nevím, dívá na dvojhodinové video na YouTube, kde je prostě anglický třeba válka a takový věc, jako co pobaví, takže tomu vlastně dá vidět, třeba tomu vůbec nerozumím a nerozumím všem. Čím myslíte, že to je, že vaše generace jakoby méně se dívala na anglický videa, než ta ještě jakoby mladšího 10 let, dejme tomu? Třeba říkal, že u vás už jakože to nastalo, ten fenomén. Já si myslím, že je to hlavně tím, že jakoby těch vývoj i těch počítačů a ta technologie, jak se to urychlo, že by jsme třeba byli učení třeba víc lítat po venku a užívat se prostě takhle. A i to bychom jestli beru, jako tady tenhle komentář, to říká každá generace, vždycky říká, my jsme lítali víc po venku, jako než ti o 10 let mladší, jo, ale nevím, jestli se to zase tak dramaticky posouvá, jako po těch dekádách. A tak počítače už to taky měli od 10, ne? Vaše generace, ne? Trošku větší byli možná, nebyli úplně v kapse, ale jako, no. Jako, no, možná, že ty mobily dělají hodně přece jenom v tomhle ohledu, že to má vlastně každý v kapse a v posteli následně jako adolescent, sleduje tam potom prostě ty videa, TikToky a všechno možný prostě kanály tak tím pádem a je to pro každýho dostupný. To se někdo hlásil? Ne, špatně jsem viděl? Já si myslím, že to je i tím, že je víc obsahu a ten obsah je častěji cizojazyčný. No jo, ale před 10 lety taky bylo mnohem víc obsahu cizojazyčního než českýho. Že třeba tam úplně ten rozdíl jakoby nevidím. Já si ale třeba myslím, že YouTube, že se rozvinul mnohem víc a já si třeba všímám právě u těch adolescentů, že ho sledují hodně a že často koukají právě na ty zahraniční tvůrce. Tak si myslím, že tohle hraje taky velkou roli. Nevíme přesně, nicméně z hlediska sledování videí, tak už ve výzkumu před 10 lety, to bylo jakoby to, co dělají hlavně adolescenti na internetu a dneska je to jako pořád jedna z hlavních činností, takže třeba
tomhle úplně jako z hlediska statistiky rozdíl nevidím, ale můžete to mít jako suggestion pro další výzkum, prostě ptát se jako proč došlo tady k té změně, že sledují možná víc obsahy v angličtině, ale to nevím, jo, nečetl jsem o to. Což mi dělá můstek k další části té prezentace, teď se to nepřeklikává. Stručně řeknu o tom výzkumu, jenom abyste chápali, jaká prezentují dál data. Je to vlastně evropský výzkum, který běží už od roku 2006, jestli se nemýlím. Proběhly dva velké surveje evropské. V roce 2010 se brali data z 25 zemí. Potom v roce 17 až 19 jsme se brali data z 19 evropských zemích. A v téhle prezentaci vlastně většinou prezentují data z těch let kolem roku 2018, když jsme sbírali data vlastně i v České republice. Jak jsem říkal, většinou budu mluvit o 9 a 16 letých dětech. Někdy zmíním, že to bylo u adolescentů 12 a 16 let. Když byste chtěli vidět vlastně report tady z toho výzkumu, tak máme 160 stránkový report, která je vlastně jedna z nejcitovanějších publikací vůbec jako celosvětově. Je to takový jakoby report, který zhrnuje prostě velkou část výzkumu a dává přehled prostě o celé Evropě, takže kdo píše o dětech a adolescentech, tak víceméně cituje tady ten report. Tady je prostě jakýsi model vlastně toho, jak jsme k tomu přistupovali. Možná to teď vezmu jenom velice rychle. Tam uvnitř je vlastně ten individuální level a úplně uvnitř je online svět. Nevím, jestli funguje tady tenhle, funguje. Takže tam třeba vidíte, že jsou dohromady nějaký practices, jako činnosti a znalosti. A dohromady jsou příležitosti a rizika, o tom ještě dál budu mluvit. Vevnitř je vlastně to dítě nebo adolescent jako takový a zvnějšku na něj působí nějaké ale sociální vlivy, rodina, vzdělání, spolužáci, komunita a ještě na z většího vlastně rámečku působí ten věci na úrovni státu, jako třeba vzdělávání, jaká je vlastně, jaký je přístup k technologiím v dané zemi, vzdělání jeho systém jako takový, jo, nejenom tady je to jako víc ta konkrétní škola, konkrétní učitelé, tady je to vlastně ten systém na úrovni státu, jak funguje, jo, třeba to, že vzdělávání o médiích v Česku jakoby je hrozně špatný a o používání médií a digitálních znalostech je dost špatný na té státní úrovni, což pak ovlivňuje to, že to je špatný na téhle úrovni, což pak ovlivňuje to, že i ty děti vlastně mají málo z toho media education jakoby ze školy. Jo? Tak to jenom tak ukazuju na takovým příkladu, jak to je vlastně provázaný tady ty úrovně. No a teď už se dostávám k tomu, co vlastně děti na internetu dělají a jak se k internetu dostávají v Česku a Evropě. Budu prezentovat takovýhle vlastně grafy. CZ je Česká republika samozřejmě, to je Švýcarsko, DE Německo, Estonsko, Španělsko, Finsko, Francie, Chorvatsko, Itálie, Litva, Malta, Norsko, Polsko, Portugalsko, Rumunsko, Srbsko, část Ruska, Slovensko a bylo jsou Flanders jako část Belgie, vlastně velký region Belgie. Vidíte, že dneska denně k internetu přes smartphone přistupuje přes 80%, nebo dneska, říkám dneska, ale je to ve skutečnosti v roce 2018, takže berte tak, že jsou tu 4 roky stará předcovidová data de facto, jo, kdy mohlo se to přece jenom nějak posunout. Trošku nějaký posuny vidíme, můžeme o tom pak taky mluvit. Vidíte, že většina dětí vlastně v Evropě, ve všech státech přistupuje dominantně k internetu přes mobilní telefon a už méně přes počítače, laptopy. Asi to není dneska překvapivý výsledek, nicméně tohle je jakoby trend, když se zamyslíte nad posledními 8-10 lety, o kterým jsme se bavili, kde se to strašně moc posunulo. Jo, málo co se tak v používání technologií posunulo
jako ten způsob přístupu k ním. Jo, vidíte, že tady říkáme něco z toho reportu v roce 2010, kdy například, jo, kdy vlastně to procento dětí, které používají smartphony jako přístup k internetu, bylo výrazně menší než u počítačů. Dneska se to vlastně otočilo v posledních letech. Jo, což mohlo přinést různé změny, o kterých jsme se tady trošičku začali bavit. Tady vidíte tu frekvenci používání. Tady těch 60% znamená, no 59, že v Česku k internetu vlastně 60% dětí řeklo, že přistupuje přes ten smartphone k internetu denně několikrát a z těch, co a 23% denně nebo skoro denně. Jo, takže vlastně tady je point, že ten přístup k internetu přes smartfony je prostě v Česku a většině evropských zemí dominantní, jako na té každodenní bázi, tak jak to prostě znáte. Když se ptáte, co dělají děti, jo, na té mě nezůstala šipečka do dalšího grafu, co dělají děti online, co jsou vlastně ty dominantní činnosti, tak tady jsem vybral ty nejčastější. A tím navazuju teprve, teď jsem se teda dostal k tomu můstku z předchozí debaty, co děti dělají na internetu. Tady vidíte, že z hlediska těch average evropský průměr, nebo průměr těch 19 zemí, ne všech zemí Evropy, tady vidíte, že vlastně sledování videí a poslouchání hudby jsou úplně nejčastější aktivity na denní bázi. Jo, takže 2/3 řeklo, že denně se dívají na videa a poslouchají hudbu. V Evropě, v Česku je to dokonce 3/4. Jo, zase je to nejvyšší číslo ze všech těch aktivit, které tady máme. To je dělá. Špečka, aha, jo, to je bezvadný. Další častá aktivita je samozřejmě komunikace s přáteli nebo rodinou, nebo navštěvování sociálních sítí. V Česku zase podobně 70-66% denně. Sociální sítě dokonce častěji, než je ten evropský průměr v Česku. Hraní online her je o něco méně časté, nebo bylo v té době 44% řeklo, že hrají denně, což je přesně jako evropský průměr. Nicméně hraní online her a práce do školy jsou aktivity, které se typicky dějí častěji na týdenní bázi. Jo, že vlastně nedělá to třeba úplně denně, ale mnohem víc to dělá týdně, že ty čísla pro to týdní, že hrají aspoň někdy týdně nebo dělají týdně školu, tak jsou poměrně vysoký. To tady nicméně neprezentuji. Míň časté aktivity jsou potom samozřejmě třeba dívání se na news zprávy, kdy 20% dětí 9 a 16 teda tady řeklo, že to dělají denně, což je přesně jako ten evropský průměr. Tady se podíváme ještě na některé z těch aktivit online, které se dějou. Tohle je hraní her v detailu, to je těch 44%, které jsme viděli na předchozím grafu denně. Když se podíváte, vlastně, jak to je často, teda takhle, to je frekvence, to je frekvence, ne denně. Tady tohle je to číslo denně. Ale vidíte, že every week je to dalších 23%, a třetina si říká, že nehraje z českých adolescentů, což je tak nějak podobně, jak je ten evropský průměr. Jsou samozřejmě poměrně velký rozdíly mezi chlapci a dívkami, kdy 61% říkalo, že se té aktivitě hraní věnují denně u chlapců, zatímco u dívek to bylo jenom 24%. Jo, což je, jako je prakticky ve všech zemích stejný, že vlastně chlapci hrají hry, online hry, teda v tomto případě častěji než dívky. Nicméně ty rozdíly mezi zeměma se jakoby liší. Jo. Třeba v Litvě jsou malí, když se tady podíváte, v Norsku třeba byly obrovský. Neptejte se mě proč, protože to nevím. Přeskočím do toho tématu Digital Skills. Tohle je vlastně
reanalýza těch stejných dat, ale je to vlastně z jiného reportu toho evropského výzkumu, který jsem tady ukazoval, Y-Skills. Je k tomu vlastně zase report, když byste ho googlili, tak se můžete podívat detailněji na ty výsledky. Je tady míň zemí z nějakých důvodů, asi ne všechny země se ptaly na všechny digital skills. Je to vlastně z nějaké škály pěti vlastně různých otázek, myslím, ne deseti otázek, po dvou na jednu dimenzi. Tady vidíte, že jsme čím víc, tím lepší. Vidíte, že jsme dopadli, dá se říct, tak nějak uprostřed, protože tady u těch, jakoby, u téhle skupiny zemí je to velice podobný, jo, to, jaký mají, jako statisticky nerozlišitelný. Teď nevím, jestli tam mám tu statistiku, jo, tady to je vidět, že to teda komplikovaná tabulka, tak je vidět, že statisticky významně se lišíme od Francie a Španělska, který dopadly nejhůř v digital skills u těch evropských zemích. Celá tahle skupina je jakoby podobná, jo, ten střed, a potom nejlíp na tom byly překvapivě teda Srbsko, Portugalsko, Finsko, Litva. Nicméně je to self-evaluation, byl to self-report, nebylo to nějaký objektivní měření, takže vlastně ty děti říkali v tom self-reportu, že něčemu rozumí, jo, že umí rozpoznat, nebo že umí cookies něco smazat, umí smazat historii, takovýhle typy otázek tam byly. Tohle je vlastně z toho stejného reportu, jenom to teď jakoby úplně stručně řeknu ty výsledky. To je zase trošku komplikovaná vědecká tabulka, nevím, kolik z vás z ní rozumí. Nicméně point tady té tabulky je, že tady je vlastně, toto jsou rodičovské mediace, restriktivní a aktivní, a to možná přece jenom vrátím, kde to je líp vidět. Restriktivní rodičovská mediace a aktivní, který znamenají to, že restriktivní znamená, že rodiče vlastně zamezují přístupu k internetu dětem, že omezují přístupu k internetu, a aktivní znamená, že se s nima hodně baví o internetu, podporují je, spíš je to taková ta, sedí třeba s nima u počítače, spíš je to takový to aktivní podporování a řešení těch problémů, než jenom ty restrikce. Když se ptáte, jestli restrikce fungují nebo nefungují, tak tady vlastně jsou to proměnné, které souvisí s těmi digital skills, a vidíte, že restriktivní mediace jsou ve všech zemích souvisí s digital skills negativně, jo, a docela výrazně. Takže když rodiče omezují přístup k internetu u dětí, tak děti mají vlastně poměrně výrazně nižší digitální znalosti. Naopak ta aktivní mediace, kde byste možná čekali, že se s nima o tom baví, podporují je, řeší s nima bezpečnost, takže by to mohlo třeba zvyšovat digital skills, tak nedělají nic, jo, tam se nic neděje, to je ve všech zemích, ale s čím naopak souvisí digital skills, je to self-efficacy, to je vlastně sebehodnocení, spíš psychologický. Takže vidíte, že je tam i vliv vlastně toho jakoby self-reportu, jo? Že čím já líp sebe hodnotím, tím víc si myslím, že věci umím, jo? Jakýkoliv. Takže ti, co jako lépe sebe hodnotí, tak víc říkali, že mají dobrý digital skills. Jo? Je to jako trošku proti tomu, že by to jako dobře fungovalo, a dál to souvisí vlastně s online aktivitama. A to znamená jenom to, že čím víc děti dělají online aktivit, tak tím lepší mají potom digital skills, jo? Že mají tu šíři, větší šíři těch online aktivit. To já zaseklo, tady je to pro Česko, to asi přeskočím. Teď se dostávám vlastně k první, k jedné otázce, která se ptala, jestli dítě zažilo na internetu něco, co ho obtěžovalo nebo upset, jak se to překládá, nebo rozčilovalo možná, jako bothered, jo? To je takový, to slovo bothered je takový komplikovaný z hlediska překladu do různých jazyků. Já už jsem teď zapomněl, jak to bylo česky upřímně, jako obtěžovalo a rozčilené, nebo tak nějak rozrušilo, no? Možná rozrušilo. Mhm.
kvalitativním výzkumu jsme zjistili, že vlastně pod tohle si děti představují celou šíři různých jakoby věcí. Jo? Mohly to být jako vyloženě takový ty jasně negativní věci, jako agresivní obsahy, sexuální obsahy, nějaký krvavý prostě weby, nevhodný kontakty od dospělých, harassment, hacking, sdílení osobních informací, reputation damage, nebo víry, spamy, ale děti tam někdy zahrňovaly i třeba jenom technické problémy, jo? Jakože byli rozrušený, že jim měl blbě internet. Jo? Takže je to taková jakoby hodně široká kategorie vlastně tady tohle, která se mohla navíc trošku chápat jinak v každé zemi. Je to takový spíš jenom pro přehled. Vidíte, že v Česku 34% dětí řeklo, že v posledním roce je něco na internetu vlastně rozrušilo, nebo teda byli rozlobeni. Což nevím, jestli to je moc nebo málo, z hlediska těch evropských průměrů, které je 25%, je to spíš víc, ale možná byste čekali, že to procento jakoby ještě daleko vyšší, jo, z hlediska toho, co média říkají o tom, jak internet je špatný a děsivý a že bychom si měli dávat pozor a tak dále. Tady nicméně vidíte, jak se to dělo často. Vlastně u 12% dětí jenom řeklo, že něco je rozrušilo každý měsíc, at least every month, a 23% dalších jenom někdy, jo, v tom posledním roce. Takže to bylo vlastně něco, co se stalo párkrát v posledním roce a 2/3 vlastně nic. To bylo vidět už tam předchozím grafu. Tak, teď se dostáváme k té kategorii, nebo k té části o sledování sexuálních obrázků a sextingu. A mám tady zase stejnou otázku, abych vás probudil a sám sebe taky. Jestli si myslíte, že vlastně sledování sexuálních obrázků a sexting můžeme vnímat spíš jako něco, co podporuje vývoj adolescentů, anebo je to spíš něco, co je pro ně nebezpečné. Tak zkuste zase říct vaše názory a pohledy. A mám tam třeba čísla, jestli se potom, když vidí takové obrázky, jestli se spíš cítí špatně, anebo naopak to vidí pozitivně. To můžete si typovat, kolik, anebo neutrálně. Můžete si typovat, kolik to vidí pozitivně, kolik neutrálně. Co myslíte? Správná otázka. Je to strašně široká kategorie. Velmi správná otázka. Grafy budou 9 až 16, bude to tam rozdělené podle věku. Máte úplnou pravdu, že úplně něco jiného je to pro ty 9 až 11 leté, a úplně něco jiného pro 15 až 17 leté. Takže ty čísla se samozřejmě výrazně liší. A vy odpovědi na moji otázku si můžete vybrat, který věk chcete. Já si dokážu představit, že nějaké mladší dítě v nějakém průběhu těch 9 let, když zase je to taková kulentní odpověď, tomu, že závisí na tom dítěti, že některé dítě jsou jako odolné a nerozruší žádný obrázek, některé rozruší velmi snadno jako obrázek, který jiné ne. Takže je to těžké jako generalizovat, ale dokážu si představit, že spíš jako ty mladší děti rozruší nějaké jako tedy takové obrázky, než třeba 16-leté teenagery, který jsou sexuálně aktivní, když se to vlastně není mít jako speciální do toho obrázek, protože už ví, jak to vypadá v reálu. Takže asi... Máte určitě úplnou pravdu, liší se to z hlediska vývoje. Mladší děti mají samozřejmě častěji negativní pocity, starší mají častěji pozitivní pocity. To je asi něco, co bychom očekávali a skutečně to tak vyšlo. Nicméně zkuste víc jako do detailu se nad tím zamyslet. Myslíte, že když se bavíme třeba o tom středu, zkusme ten střed, jo, kde je to takový podle mě asi nejvíc k zamyšlení, že asi se shodneme, že u těch 9 až 11 letých, jsou to ještě fakt děti, nebo 9-10 letých,
že je to spíš negativní a častěji to má negativní dopady a jako nevím, jestli můžeme mluvit o nějakým pozitivním vlivu na vývoj vůbec a tak. A zase u těch starších od 15, kde už můžu oficiálně mít, že jo, sexuální zkušenosti, tak vlastně je to zase úplně jiné téma, už spíš se můžeme bavit jako o tom, o těch pozitivních vlivech třeba na vývoj. Když překvapivě literatura a články, pokud si čtete, tak jako zvláště americký, tak prostě spíš se zaměřují na ty negativní aspekty i u těch starších jakoby adolescentů, jo, třeba klidně od 11 do 17 a zhrnují to do jednoho balíku a mluví vlastně o těch negativních vlivech a harmful prostě dopadech a podobně. Čep to bude poznámka, že záleží na tom, jestli je to nějaký obsah, který tomu dítě přišel bez jeho souhlasu, nebo je to něco, co jste tam vyhledal? To je velmi správná poznámka. Tady můžu říct, že v tomto výzkumu jsme to nerozlišovali, protože na to nebyl prostor v tom dotazníku. Tady vlastně odpovídali děti, jenom jestli se setkali s takovým obsahem, ano, ne, kde ho viděli, jak často ho viděli a jaké měli potom pocity. Nicméně v našich navazujících výzkumech, v jiných grantech, nebudu teď detailně vysvětlovat, tak už rozlišujeme vlastně ten wanted a unwanted obsah, neboli ten, jestli dítě nebo adolescent vyhledal jakoby chtěně dané informace, obrázky, videa, nebo jestli to k němu přišlo nechtěně vlastně. Jo. Samozřejmě se taky liší potom ty následné pocity podle toho, jestli to bylo chtěně nebo nechtěně. U těch nechtěných obsahů jsou samozřejmě výrazně častěji negativní. Něco vás k tomu napadá? Zkuste teda se zamyslet pro tu prostřední věkovou kategorii víc, tak bavíme se 12 až 14 a 3 čtvrtě, jak to tam vidíte. Špatný, dobrý, prospěšný, neprospěšný, je to individuální, už jako slyším tu odpověď a máte pravdu. Zkuste říct, co myslíte. Jsem byla velmi presenou tematikou a mě to si celkem vystačí, si to pamětám presně, ale tam to bylo popísané v tom smysle, že pokud jsou jako děti alebo mladší lidé vystavili na toho sexuálního obsahu ještě předtím, než mají reálně nějaký sexuální styk alebo vzťah, tak no, že jsou dost náchylné k tomu si zafixovat s tím jiný zážitok, který napokon dosáhnu až potom jako keby tým stykom. A jiný zážitek, že úplně nerozumím, co to znamená jiný zážitek. Nevím, ako to zmysluplnější popísať, ale že se jim vytvára jako keby nezdravá sexualita, alebo bolo nám spomenuté aj násilie. Bolo to hlavne bráno teda na chlapcov, ktorí pozerajú nejaký pornografický obsah a tak ďalej. A že tým pádom z tých videí, ktoré vidia, si zafixujú, že takto sa správajú žene a že neskôr to nevedia odfiltrovať, že to asi nie je celkom v poriadku v reálnosti. To říkáte jako jo, něco na tom je, vy to říkáte tak hodně jako absolutně, jo? Že prostě všichni chlapci, kterým něco takového se stalo, že si něco vytvoří, jo? Já bych to neříkal asi takhle jako absolutně, určitě spousta chlapců i mladších dokáže jako reflektovat to, co vidí a uvědomuje si, že to není realita. Záleží taky samozřejmě, jestli to slyší od rodičů nebo v nějakém vzdělávání, kteří jim říkají, že to, že takhle třeba v reálu sex úplně nevypadá a že se musí připravit na to, že to jako vypadá jinak než v pornografii. Nicméně jakoby výzkumy, co jsem třeba četl v téhle oblasti, tak říkají, že skutečně to může, že ty děti, které se častěji sledují pornografii nebo adolescenti, tak mají třeba jiné postoje jako v nějakých prostě tématech. Jo? Třeba i v té oblasti násilí, jo? Protože
samozřejmě pornografie častěji zobrazuje třeba nějaké násilí vůči ženě, které naprosto není běžné, že jo, a nechceme ho samozřejmě brát jako normální postoj, tak jako by ty děti, které víc, no, adolescenti, kteří víc sledují pornografii, tak mají potom větší tendenci, řeknu, jo, ne jako že všichni, jo, ale mají větší tendenci říct třeba to, že v rámci sexu, že je normální, když dám už fast, jo, třeba takhle, jo, jakoby, ale nedokážu teď říct z hlavy ty čísla, jo, jakože třeba bych měl typovat, tak řeknu třeba, že 20% z těch, co hodně sledují pornografii, řekne, že to je normální, a u těch, co nesledují, to třeba 10, jo, třeba takhle, jako, ale není to jakoby, že by 90% prostě, no. Ale dobrý koment určitě, děkuji. No. Já teda bych reagovala ty obrázky, jak si vykážu představit, jak bezpečné negativní obvinění, kdy vlastně ty děti jsou ještě v nějakém jako první dvojí, který chtělo se vyvíjí, a že může dokázat nějakou srovnávání, no. Se představila s jiným dětmi, nebo že na, jako, na obrázku, a kdy jako by můžu řešit, proč to jsou jiní a že to je vlastně špatný a takhle. A co se týče toho sextingu, tak to si myslím, že není úplně, nebo že to je spíše negativní, protože možná to má věc asi úplně neuvědomují dopady, jaké to může mít, takže někomu poslou nějaké své nahé obrázky. To je určitě výborný komentář, jako vzhledem k těm jakoby body image prostě tématu. To určitě jo. Nečetl jsem teda úplně výzkum na to téma. Je to jako za mě docela dobrá idea pro další výzkum, protože my máme vlastně dokonce na to data. Protože vlastně v longitudinálním výzkumu adolescentů v rámci toho projektu X Pro Future, tak jsme se ptali, teď nevím teda, jestli je tam expozice sexuální obrázku, spíš se bojím, že tam je sexting v téhle části výzkumu, což by asi nešlo potom, jo, ale dá se to vlastně ověřit empiricky, jestli. A máme tam zároveň část výzkumu na body image, takže se dá jakoby ověřit minimálně z tohohle hlediska, jestli nějaký vliv na body image tam je. No, což je to. Ale výzkum jsem nečetl. Já mám jednu doktorantku, která se vlastně zabývá tady tímto tématem sexuality a digitálních technologií. Teď nám vlastně zrovna tady z těch dat, která budu prezentovat, tak nám vyšel článek ve světově prestižním časopise nedávno Archives of Sexual Behavior. Kdybyste se chtěli podívat na to, kde je jakoby daleko detailněji to rozebraný. Tady budu prezentovat de facto jenom jednu tabulku tady z toho článku. A možná se posuneme dál. Ale jo, děkuji, dobrá debata. Pečka. Tady vidíte tu celkovou prostě exposure, to vystavení sexuálním obsahu obecně, nejenom na internetu. Jo, můžete si tam přečíst tu otázku. Je to vlastně, jestli děti 9 až 16 let viděli jakékoliv sexuální obsahy v televizi, na internetu, v časopise nebo v mobilu. To máme rozlišený. Dlouhodobě můžu říct, že české děti, vyšlo nám to i v předchozích mezinárodních výzkumech, mají velmi vysoké procento vystavení sexuálním obsahům na internetu. Tady jsme vlastně, dá se říct, sice teda s dalšíma zeměma, jo, Švýcarsko 41, my 43%, to už jsou jako obtížně rozlišitelné čísla, nejvíc má Srbsko teda 50%, ale když byste chtěli dělat pořadí, tak jsme jakoby druzí, ale s dalšíma velice podobnýma zeměma, ale jsme pořád jako hodně, hodně vysoko. Je to samozřejmě dohromady teď to chtěný, nechtěný vystavení sexuálním obsahům, takže jako nevíme, úplně který z nich je u nás vysoký. Nevíme úplně, čím to je. Můžeme spekulovat jako o dvou vlivech. Novináři se na to zrovna rádi ptají, čím to je. Jedna možnost je, nebo zkuste vyříct, čím to je. Nechám to na vás. Třeba se dozvím nějaké nové interpretace. No, čím to je, že české děti jsou jako tradičně vysoko z hlediska procenta toho, jak vidí
sex a pornografické obsahy třeba. O čem by to mohlo být samozřejmě, nevíme úplně, ani já nevím. No, zkuste, co vás napadá. No. Určitě výborný point, naprosto beru a je to jedna i z těch mých interpretací. Česko má vlastně nejvyšší podíl ateistů vůbec, myslím, v Evropě. To ukazují jako data Eurostatu. Jo. Takže vlastně tady tahle charakteristika, že prostě to není pro nás posvátné, což může ale ovlivňovat dvě věci. Jo. Jednak to může ovlivňovat to, že se doopravdy ty děti častěji třeba dívají, chtějí, nechtějí, častěji pošlou, ale jednak jak odpovídají v tom dotazníku, jo? Protože musíte brát potaz to, že je to zase self-report, jo? Není to objektivní měření. To dítě se musí přiznat tomu, že prostě něco takového vidělo, což jakoby v zemi, kde se to bere jako normální, jo? Což u nás jako ve většině, nevím, jako jestli všude, ale samozřejmě se to liší, ve většině rodin je to jako něco, co nemusí být úplně tabu, tak to dítě potom se daleko častěji přizná v tom dotazníku k tomu, než dítě třeba v Polsku, který je daleko víc katolický a kdy v mnoha rodinách prostě je toto téma tabu a nikdy by se nikdo nepřiznal, že viděl nějaký sexuální obsahy na internetu, jo, takže jedna věc je, jako, že máme tady nějaké čísla, ale může se to lišit ve skutečnosti třeba míň, jenom vzhledem k tomu, nakolik je to prostě těžký nebo lehký pro ty dospívající se k tomu v dotazníku přiznat. Ještě něco vás napadá? Že se to taky může být nízká úroveň rodičovské mediace technologií, že rodiče nekontrolují obsah, který děti konzumují. A to vlastně jsou v tom reportu data svým způsobem, jestli ta kontrola v Česku je malá nebo velká. Já myslím, že je tak na střední úrovni, jako v Evropě, takže spíš bych tento komentář, jakoby, spíš s ním nesouhlasím, v tom smyslu, že se neukazuje, že by čeští rodiče méně kontrolovali vlastně děti na internetu než jiní rodiče. Je to tak jakoby spíš průměrný. Jo? A myslím si, že my tam vlastně na to máme i výsledky a ty restrikce, pokud si to správně vybavuju, rodičovský neovlivňovaly ve většině zemí zase tak zásadně, to jestli jsou vystaveni nebo nejsou vystaveni sexuálním obsahům. Jo? Takže ty restrikce na to tak úplně nezabírají. Je nějaký nápad tady k tomuhle? Já taky žádný nemám, tak se posunu. Tady je to vidět podle věku a pohlaví. Podle pohlaví rozdíly tam jsou, ale asi ne tak dramaticky, jak byste čekali. 46% vlastně chlapců s tím souhlasilo a 40% dívek, že v Česku 6% rozdíl. Třeba v těch katolických zemích jako Polsko, tak ten rozdíl je větší, 11% tady. A na ně překvapivě třeba Malta maličkej rozdíl. Jo. Nevím přesně, čím to je. Zásadní rozdíly jsou samozřejmě podle věku, jak jsem předeslal, kdy v Česku 21% dětí, teda 9 až 11, řeklo, že se setkalo se sexuálními obsahy, 47%, kde si vidím správně, 12 až 14 let a 79-80% 15 až 16 letých. Jo? A to není samozřejmě překvapivý a můžeme to brát spíš jako pozitivně asi ty rozdíly z hlediska věku. Vlastně šipečky se mi tady udělali. Teď se dostáváme k těm reakcím. Myslím, že tam nemám podle věku. A můžu vás nechat, no už to vidíte, tak už nebudu vás nechat typovat. Vidíte, že děti a dospívající to vidí různě, když bych to měl takhle jako jednoduše říct. V Česku, když se podíváme, tak to je jakoby reakce, tady je ta otázka.
Viděli jste nějaké obrázky tohoto typu, jak jste se potom cítili? Potom, co jste naposledy viděli ty obrázky, jo? Takže ta poslední zkušenost. Vidíte, že čtvrtina asi happy, v součtu 37%, fairly or very upset, little upset, takže byli rozlobení hodně nebo trochu. Jo, nebo 18 velmi, 19 trochu, ale nejvíc neutrální, ani tak, jo, neutrální odpověď. Jo, vidíte, že ta neutrální odpověď napříč, že je nejčastější, jo, že vlastně děti a dospívající nejčastější reakce jako není ani negativní, ani pozitivní. Jsou tady docela velký rozdíly podle zemí, třeba nejvíc pozitivní odpovědi ve Španělsku, naopak nejvíc negativních ve Švýcarsku a Francii. No, neumím říct zase proč, teda musím říct. Je to jakoby napříč těma věkovýma skupinama, takže jsou tam rozdíly mezi věkovýma skupinama. To třeba ukazujeme v tom článku vlastně, v tom Archives of Sexual Behavior, že starší děti častěji se cítí happy samozřejmě a méně často se cítí upset a mladší děti přesně opačně. Jo, není to jako úplně nic překvapivého, ale v tom článku jsou ještě nějaké další věci. Teď se dostáváme k sextingu, což je tady v tomhle, to byla odpověď na otázku. V posledním roce dostal si nějaké sexuální zprávy, můžou to být slova, obrázky nebo videa. Jo, takže tady je to spíš o té komunikaci jakoby s někým, zatímco to předchozí bylo spíš jakoby na webu prostě videa nebo obrázky. To vidíte, v Česku třetina zase asi dostalo nějaké sexuální zprávy. A tady je otázka, jestli poslali vlastně nebo postovali nějaké sexuální zprávy. Tak tady pozitivně odpovědělo 9% v Česku. Že vidíte, že ten rozdíl je docela velký. Asi bychom čekali, že když dostává sexuální zprávy chtěně, tak že vlastně na ně odpovídá nebo častěji na ně odpovídá. Takže je vidět, že vlastně docela velký podíl patrně tady je u těch jakoby unwanted, u těch nechtěných sexuálních zpráv, což samozřejmě není moc pozitivní a máme to pak někde třeba v navazujících výzkumech víc rozebraný. To jsou šipečky. Dostávám se k oblasti, kterou nazývám harmful content nebo zraňující obsahy. Byla to vlastně odpovědi na tyhle ty otázky, způsoby vlastně sebepoškozování, způsoby, jak spáchat sebevraždu, způsoby, jak být velmi hubený, jako taky ty anorektický prohané obsahy, hate messages, nenávistní zprávy, zkušenosti s drogami, násilné obrázky. Vidíte, že tady vlastně je, jak často se to dělo, a teď nevím, úplně týdně, myslím, ne, měsíčně. Tohle 100% to je, jak často se to stalo měsíčně. Počkejte, teď jsem se ztratil, musím se vrátit. Ne, past year, tak to je v posledním roce skutečně, pardon. Jo, takže v posledním roce sebezraňování 10% evropských adolescentů, 18% českých, jo, takhle je to. Jo, takže je vidět, že tady u těch jako harmful obsahů, tak ty čísla se neliší až tak dramaticky. Je to vlastně fakticky v Česku 10 do 25% vidělo něco takového v posledním roce. Čem je Česko úplně jakoby nejhorší a nejtragičtější, tak jsou ty hate messages, jo, nenávistné zprávy. To jsme ukázali vlastně v dalším výzkumu a máme na to speciální report, kde jsme úplně nejtragičtější spolu s Polskem. Jo, takže vidíte Polsko 48%, Česko 25%,
proti průměru evropskému 17. A jsou to vlastně nenávistné zprávy, hlavně vůči skupinám nebo individuím, ve smyslu, tam to bylo jakoby rozebraný ta otázka, nevím, jestli mám tu formulaci, například minority, jo. Takže dneska to můžou být Ukrajinci, různý typy minorit, jo. Tady se to myslí vůči těm zaměřený negativní zprávy, vůči těm skupinám, jakoby minoritní. Což jako není dobrá zpráva o toleranci české společnosti a politiků a všech dalších věcí tohoto typu. Tady jsou vlastně výsledky zase z toho reportu, kde jsme se dívali na to, jaké proměnné souvisí tady s tím, s tou expozicí potenciálně harmful nebo těm zraňujícím obsahům na internetu. Dívali jsme se na emoční problémy, digital skills, zase ty mediace rodičovský, aktivní, restriktivní, který jsem už vysvětloval, a sensation seeking, což je taková charakteristika, jakoby nakolik adolescent vyhledává nějaký, jak se řekne česky, že baží po nějakých nových zážitcích a baží po nových vlastně zkušenostech a něčem neustále inovativním, řeknu. Tady k tomu zase takový pro vás asi neúplně přehledná tabulka. Nicméně vidíte, že nejvíc ty zraňující obsahy souvisí, tady jsou nejvyšší čísla napříč u všech zemí, vlastně s tím sensation seeking, jo, že to, že adolescent baží po něčem novém a neustále hledá na nových webech a nové zkušenosti, tak prostě častěji narazí na takovéto obsahy na internetu. Jo, to je nejvýraznější z těch čísel. V hodně zemích to souvisí, nebo ve všech teda, to souvisí s emočními problémy. Jo, takže když má někdo emoční problémy, tak častěji souvisí to s tím, že naráží na tyhle typy zraňujících obsahů. A teď se mě neptejte, co je první, jo? Jestli jako první viděl obsahy a pak měl emoční problémy, nebo spíš opačně, že měl napřed emoční problémy a proto to vyhledává. To v tomhle typu výzkumu jako neumíme říct. Z digital skills to souvisí spíš už málo podle těch čísel, nicméně souvisí to pozitivně. Čím vyšší digital skills, tím častěji naráží na ty obsahy, překvapivě možná pro vás. Ale je to tím, že on zase dělá víc aktivit. Jo? Takže čím má vyšší digital skills, tím víc dělá aktivit a tím víc naráží na různé typy rizik. To jsou věci, které jsou jakoby provázané. A jestli vás zajímají ty mediace, tak ta aktivní skoro žádný výsledky. Jo? Takže dá se říct, že zase s tou aktivní mediací to nesouvisí a s tou restriktivní úplně jakoby minimální hodnoty, takže restrikce vlastně prakticky zase nezabírají na to, že by omezili přístup k těm zraňujícím obsahům pro děti a adolescenty. Když bych to měl shrnout, tak děti jsou vystaveny obojímu, jak pozitivním, tak negativním obsahům na internetu. A je důležité, aby se naučili vlastně se vypořádat s těmi negativními. Jak jsem ukazoval, ty restrikce rodičovské nejsou úplně cesta před, protože restrikce výrazně snižují vlastně digital skills, což je, nebo ty digitální znalosti a dovednosti, což je to, co nechceme, protože to pak samozřejmě děti omezuje jako v různých dalších pozitivních věcech. Ale zároveň typicky ty rodičovské restrikce neomezují tak úplně rizika. U těch starších dětí teda, jo, samozřejmě, když bychom se měli bavit o dětech, řeknu 3 až 8 let, tak je to zase jiný příběh, tam samozřejmě ty restrikce jsou nutné a jako vyšší kontrola, ale jak jsem říkal, tak já když tady mluvím o dětech a adolescentech, tak spíš až o těch 9, 10 do 16, 17 let.
Co se ukazuje jakoby napříč riziky, nejenom u toho harmful contentu nebo u toho obsahu zraňujícího, tak vlastně ty rizika souvisí s emocionálními problémy dětí a sensation seeking, což je jakoby o tom, že ty děti s emočními problémy tak mnohem častěji zažívají kyberšikanu, zraňující obsahy, častěji jsou závislí na internetu, když to řeknu takhle, častěji se setkávají s cizími lidmi z internetu, takže ty takzvaně jako vulnerable, nevím, jak se to řekne česky, zranitelné děti vlastně častěji potom zažívají ty negativní věci na internetu. Jak už jsem říkal, tak efekty rodičovské mediace jsou malé a restrikce nefungují. A nějaký, když mě udělal nějaký mini výstup z toho, tak bych řekl, že bychom měli děti učit o různých typech obsahů a měli bychom je učit, jak ty obsahy a ty informace a kvalitu těch obsahů a jak je evaluovat. Tak a teď se dostáváme k poslední části. Zase si uvedeme nějakou diskuzi. Tahle část je o online závislostech nebo excesivním používání internetu. Mám tady otázku na vás, jestli myslíte, že online závislosti existují a proč existují. Zkuste si to zdůvodnit. A co vlastně ten internet nám teda dělá, když jsme na něm závislí? Já budu hrát roli vašeho oponenta. Když vy budete říkat jo, tak já budu říkat ne. A když vy budete říkat ne, tak já budu říkat jo. Pro oboje mám argument. Tak zkuste. No, nebo jsou tady tací, co si myslí, že ne? Nebo všichni si dneska už myslí, že jo? Proč? Chcete to trošku rozvést, jenom jako, že jo, tak ono nám nerozvine debatu. A co to znamená teda, že jsme ve vězni počtu lajků? Že budou mít pocit, že nás má někdo rád a jako někdo, když prostě, já nevím, že to může být tak, že tam jako vlastně hledáme tu, já nevím, nechci říkat vás, ale prostě nějakou jako podporu, kterou třeba nemáme v životě, tak nebudeme mít. Kterou nemáme v životě, ale tak potřebu lásky máme i běžně, že jo, a aby nás měli blízci rádi. Jo, takže když toho máme málo, tak to hledáme na sociálních sítích, nebo všichni to tam hledají, kdo jsou ti vězníci? Ti, co toho mají málo, nebo... Já jsem říkal, že budu hrát roli oponenta, ale hlavně tomu teď nerozumím, takže ani nehrají roli oponenta, jenom se snažím, abyste to rozvedla. Ale když mluvíte, tak já když jdu na oběd, taky mám příjemný pocit a nikdo mě neříká, že jsem závislý. A tak řídí, jak se v tom řídí. To je hodně silné tvrzení, že se někdo řídí. To mě pomůže, to se to vyvědomí. Dejme tomu, že se mění sebevědomí. No, teoreticky, ale kde je tam ta závislost? Nějaký pořád nevidím. Kde je závislost? Dejme tomu, že se změní o 0,1 sebevědomí, když dostanu málo lajků, nebo zlepší, když dostanu hodně a jsem z toho spokojený a vadí to, jakože jsem spokojený, když dostanu hodně lajků.
Když mě pochválíte a dáte mi tady super hodnocení za přednášku, já budu taky spokojený. Dostanu lajky tady na příspěvek, mě dejte, já se podívám na Facebook. To je normální, ne? Být rád, když jsem pochválený. Kde je tam ta závislost? V chatu, že závislost existuje a že někde dokonce četla, že ten pocit dostatku technologií se může nebo dokonce blíží závislosti na drogách, že abstinence je prostě jen náročná. A nevím, jak bude to, takže... Abstinence je stejně náročná, takže jakoby, no, to už jde jako tu, že jako blíž té závislosti, to jsem jako, je to správné jsem měl uvažování, jo, že jako můžeme mít abstinenční příznaky. Dejme tomu, jo, withdrawal symptoms, a jo, to je skutečně jako jedna z dimenzí toho, jak poznáme, že je člověk závislej, že, nebo jeden z faktorů, že má prostě nějaký negativní pocity po tom, co přestane používat internet. Jo, a tady už jsme v závislosti, ale zatím, co jsem slyšel tady od vás sebevědomí a že jsem spokojený, tak to mě zatím nepřesvědčuje, že by závislost existovala. Zkuste nějaký silnější argumenty. Tady tohle beru, má symptomy, jo, no. To fenomén fearový signál. To je to, co lidi utržává a ví každý den, každé ráno otvorili internet, dobře se čeho nové, každý večer se vrátí k tomu, myslí, čeho nové. A vlastně o něčo nepřišli, ale nemali pocit, že o něčo přicházeli. V podstatě zapnout telefon a otvorit Instagram, to je to nejjednoduchší, co jo, kde je tam zase ta závislost? FOMO, oblíbené. Já jsem editor časopisu taky a dneska těch článků na Fear of Missing Out je strašné množství a každý se tím snaží všechno vysvětlit a já vlastně většinou nevím, co to vlastně znamená nebo čemu to vlastně, jako proč to vlastně zase souvisí se závislostí, jo? Protože když to zase srovnám s realitou, tak taky nechci být vyloučený ze své skupiny kamarádů, jako třeba vykopnutý ze třídy, jo. Kdybych tady někomu z vás řekl, ať jde za dveře, tak se taky nebude cítit za dveřma dobře. Takže když někoho vykopne někdo online, tak prostě taky, jo, jakoby, že, nebo teď možná můj příklad není úplně optimální, jo, ale jo, jakože to neberu úplně, jakože to, že chci zapadat do skupiny a vědět, co se děje a vědět prostě být jako s těma lidma nějak, tak jako úplně tam jako nevidím pořád ty argumenty, protože závislost existuje. Někdy se většina komunikace odohrává s hlavou v něčem, co se stalo na internetu, tam podle mě je hodným faktorem. Například já mám mladšou sestru, 12 ročnou, a oni stále právě ty hry jsou na TikToku a potom ona přijde do moc školy a rozpráva mi, že potom co jsme se bavili za spolužiakmi o tom, co viděli na TikToku. Takže podle mě tam to vyčlení je celkom top. No ale pořád, kde je tam ta závislost? Takže... No, přečtu možná další příspěvek z chatu. Další kolegyně píše, že je to tím, že úspěšné sociální interakce vyplavují dopamin a to tím to pak vede k závislosti. Dopamin, no. Nejsem expert na dopamin, přiznám se. To je taková ta, to je všude to píšou v novinách, že jo, tohle. Nevím teď, jestli to je v empirickém výzkumu úplně jako potvrzený, ale asi jo, jako určitě máme dopamin, když zažíváme něco pozitivního. Na druhou stranu dopamin zase pro mě neznamená závislost. Závislost jsou podle mě negativní dopady na život, a to je teď klíčový, to, co říkám, jo? Negativní dopady na život, což jsou třeba ty abstinenční příznaky po tom, co odejdu z internetu, jako jedna z možností. A to, že mám dopamin, tak ten zase mám, když mě pochválíte, jo. A kde je tam závislost, že mám dopamin, no? Vlastně v angličtině by to označilo jako rozlišila addiction a potom nějak dependence. Jako social dependent addiction, je to úplně na to závislosti.
ale taková podle vlastně právě slova smysl je to, co bych posílala z těch kolegy nějaký komentáře, jakoby úplně to, co bylo nějaké tady ty úplně negativní a to se tady jakoby podpustují ostatní, tak ačkoliv jakoby máme tendence to nazývat závislost, ne, tak to úplně jako závislost, který třeba já nevidím, ale nemáme pro to úplně lepší slovo češi. Souhlasím s tím komentářem, že to, co my popisujeme jako závislosti, že nevidíte, proto já tady do toho šíru, jako abyste mi dali lepší argumenty. Nicméně jako v té angličtině úplně nesouhlasím, protože ty diagnostické psychologické manuály, které třeba zahrazují někam do komentářů dneska online addiction, tak skutečně jako říkají online addiction, jo, nepoužívají to dependency. Když mluví o závislosti na internetu. Jo, jo, ne, ale jako rozumím tomu komentáři, jako jo, ale pořád ten online addiction nebo excesivní používání internetu jako nadměrné jsou jako nejvyspoužívaný pojem. Zkuste ještě někdo jako silnější argumenty, mně přijde, když teda připustím, že existuje, jo, tak musím vás posunout někam. Tak zkuste říct, proč, jako proč, kde jsou tam ty negativní dopady na život? Zatím jste skoro žádný neřekli. No. Čau. No. A měla se obdy nabít a musí vyskout na úzku spolu, co se stalo na studencemi. Když už to poširujeme. To, co se stalo, mě to nebudu napsal, kde se stalo nějaké budu. No, tak to už jsou, dejme tomu, ty abstinenční příznaky, asi bych to zahradil tam, dejme tomu. I když spíš to je, jako záleží potom na jejich síle a tak, jo, ale to beru, jako jo. Ale zkuste něco dalšího, těch kritérií vám poradím, že je zhruba 6, pro, nebo záleží na typu typologie, ale takových 6 základních, jestli můžeme mluvit o závislosti, který vlastně určují to a ty abstinenční příznaky je jeden z nich. Kolegyně v chatu ještě navazuje na tu poznámku o tom dopaminu a teď je to myslela tak, že člověk vlastně postupně potřebuje více těch objemů a teda tím pádem, protože jsem přestává stačit ten asi objem toho času, co tam tráví a tím pádem potřebuje právě celý čas nejde Nejsem, jako je to dobrý komentář, nejsem si teda vůbec jistý, jestli je to dopaminem, to bych asi takhle úplně nezhrnoval, nicméně tolerance je druhý z těch kritérií na to, jak poznáme, že se člověk stává nebo je závislým na internetu a myslí se tím to, že potřebuje víc a víc dané aktivity, jo? Takže dělá nějakou aktivitu excesivně a potřebuje zvyšovat ten čas neustále, aby dosáhl toho kýženého efektu pro sebe, jo? Takže to je ta tolerance a zvyšování té tolerance. A nevím, jako myslím si, že to nebude úplně dopaminem za mě, to je závislosti jako takové, protože ty kritéria pro závislost jako jsou poměrně přísný. No? Jako v češtině jako máte pravdu v tom, že to v češtině to závislost, že řekl, já jsem na tom závislej, tak to jako není úplně ta závislost, o které tady mluvím klinicky, jak to bylo, nebo z hlediska psychologie. No ale zkuste najít nějaký další, tak už máme 2 zhruba ze 6. Tohle je výborný koment a trefila jste jako další kritérium, který se jmenuje konflikt. Konflikt s reálným životem. Některý z těch typologií nebo škál ho uvádí jako vůbec nejdůležitější. Že vlastně to, že jsem závislý na internetu, tak ten konflikt může být intrapersonální a interpersonální. Interpersonální znamená, že ho mám s okolím, což je to, co vy říkáte. Že prostě omezuje ten člověk třeba sociální kontakty, nejede tam, protože chce být na internetu, nebo dělat danou aktivitu, nebo
Může to být i, že je třeba vyhozený z práce, dospělý, kvůli tomu, že dělá pořád něco, nějak danou činnost na internetu. U dětí to může být zhoršení známek ve škole, zhoršení prospěchu. Jo? Takže ten konflikt s tím vnějším světem, jo, to jsou ty dopady na život negativní. A nebo může být intrapersonální, že je to vlastně konflikt sama za sebou. Že já vím, že mám nějaký problém, jsem s tím ale nespokojený a chci ten problém třeba změnit, ale nejde mi to změnit. Jo? Takže sám o tom přemýšlím, mám konflikt sama za sebou, že omezuju ty věci a že to je pro mě negativní, ale vlastně se nedaří to změnit. Jo? Takže to je, máme třetí vlastně faktor toho, když můžeme uvažovat o závislosti. Zkuste, jestli přijdete ještě na něco. Tady přijdu ještě dvě poznámky, co jsem nečetla, ale to nevím, jestli nebude spadat pod to, co už bylo řečeno. Že to ovlivňuje, že vlastně tak virální život vnímáme optikou toho internetu, virální život bez sebe sama. A potom, že nejsem schopný normálně fungovat bez toho stimulu, na kterém jsme závislí. Takže vlastně... Si bych řekl, co to znamená normálně fungovat. Já si tomu nerozumím. Jako jo, když to narušuje to normální fungování, tak jsme zase v té kategorii konfliktu, jo? Když se nám mění ten běžný život, nezvládáme školu, nezvládáme rodinu, nezvládáme přátelé, omezujeme vlastně ty běžné aktivity, omezujeme kroužky, jo, takže když je tam to narušení té běžné aktivity, tak je to ten konflikt a pak jako zcela vlastně souhlasím s tím, že ještě to ale neznamená, že se automaticky jedná o závislost, jo, to ještě vysvětlím dál. Zkuste ještě něco, jestli vás napadne, jako co ta závislost může dělat, nebo co ji naznačuje u těch dopadů na běžný život. Já už se posunu, že už máme 5-10 minut do konce. Já možná to uvedu tím, já tady nemám úplně jako, aby se dala mít jako přednáška jenom o těch online závislostech samostatně. Uvedu to jenom tím, že vlastně v psychologických manuálech ještě neexistuje online závislost jako úplně samostatná kategorie v psychologických manuálech, takže není úplně jako diagnostika, ten je závislý na internetu, jo, na rozdíl od jiných třeba kategorií. Třeba existuje gambling závislost, jo, v diagnostických manuálech. Ale nicméně v přílohách diagnostických manuálů psychologických je vlastně doporučený další výzkum pro online závislosti a že to je něco, co se musí zkoumat a možná v budoucnosti to bude mít zvláštní kategorii jako nemoc. Jo. Jako nebudu tady do toho zabíhat, protože tady na to není prostor, je to jako téma samo o sobě. Ale abyste věděli, že jako nemoc oficiální to zatím jako fakticky úplně neexistuje. A spíš se to dá jako kategorizovat pod jiný třeba poruchy. Tady se dostáváme k těm 6 vlastně kritériím. Z nich jsme si 3 už vyjmenovali. Vyjmenovali jsme si konflikt, abstinenční příznaky a toleranci, ty uprostřed. Neřekli jsme to zahlcení, salience. Znamená to vlastně to, že ta online aktivita se stává nejdůležitější v životě pro člověka. A že z ní je prostě zahlcený kognitivně, jo? Že prostě neustále na to myslí, zdá se mu o tom, pořád to prostě promílá v hlavě a je tím vlastně zahlcený. Druhá vlastně je ten mood change, což nemusí být jenom abstinenční příznaky, ale můžou to být, tady jsou to naopak spíš myšlený pozitivní pocity, třeba euforie, když začne člověk dělat tu danou aktivitu. Jo? Takže třeba jsem závislý na online hrách a přijdu do té hry a jsem úplně jako nabuzený, aktivní, prostě nadšený, mám pozitivní pocity vlastně z té dané aktivity. Pak tu toleranci jsme si už vysvětlovali, vydrhoval jsem k tomu taky, konflikt víceméně taky. A poslední je vlastně relaps,
což je podobný vlastně v tom, té drogové závislosti, kdy to je tendence se vracet vlastně k té dané aktivitě online po tom, co jsem se snažil tu aktivitu omezit. Jo? Že vlastně jsem s tím nespokojený, že hraju moc hry, řeknu takhle stereotypně trošku, nebo že jsem moc na sociálních sítích, odinstaluju si Instagram, Facebook, whatever. Nicméně mám z toho negativní pocity, jo, nějakou dobu a vlastně zase se k té aktivitě excesivní vrátím. Co je ale důležité říct, teď si možná říkáte, já jsem závislý, já jsem zažil tady prostě, já nevím, sariens, že jsem pořád myslel na nějakou hru nebo na sociální sítě, tak důležité je říct, že podle tady těchto manuálů, tak všech 6 symptomů, kritérií a dimenzí musí být aktivních současně. Jo? Takže není to tak, že když jste byli jednou zahlcení prostě internetem nebo nějakou aktivitou, takže už jste závislí, ale tyhle věci vlastně by měly v tom dotazníku typicky, byste měli odpovídat na všechny ano. Jo? Což se, když to takhle jako řeknu, hodně zjednodušeně, jo? Protože ty jako dotazníky jsou poměrně jako složitý třeba na to. Důležité je tam ten konflikt, tak jsem už zmiňoval, některý z těch manuálů a dotazníků třeba ten konflikt jako vypichují jako speciální, že když tam není to omezení toho běžného života a jiný fungování, tak vlastně nemůžeme mluvit o závislosti, jo? Protože ty dopady na ten život jsou jako tím, co určuje to, jestli je člověk závislý nebo ne. Jo? To, proto já neberu třeba ty argumenty ohledně dopaminu, že jsem hodně šťastný, že mám lajky, tak co? Jako to prostě neznamená, že jsem závislý. Tady kolegyně zrovna nazdílela v chatu odkazy na dvě studie, které se právě zabývají stavem využívání technologií produkce dopaminu. Tak se na to můžete podívat? Jo, jako beru. Dopamin studie určitě existují a souvislost nějaká tam bude, jako z hlediska toho, že ti závislí mají větší produkci dopaminu při té další aktivitě. To je možný, ale ještě to neznamená, že každý z nás, kdo má dopamin při tom, jak používá sociální sítě, že je závislý na internetu. No, to by asi. Asi to teďka nechci mluvit za ně, takže jestli říkám, že pro mě něco špatně, tak půjde napište. Já si myslím, že možná jsi to myslela tak, že potřebuje právě s tím, že se jakoby snižuje tolerance na ten dopamin, který vyplavuje při té činnosti. Nevím, k dopaminu se nevyjadřuji, nerozumím dopaminu. Tady vidíte odpovědi na otázky, které zachycují 5 z těch dimenzí. Jsou tady vlastně sloučeny ty dimenze těch pozitivních pocitů a negativních do jedné otázky. Ty odpovědi, ty čísla jsou vlastně pozitivní odpovědi, že to zažívají týdně, minimálně týdně. Jo, protože to, že se mi něco stane měsíčně, tak nemůžeme mluvit o závislosti. Vidíte, že šel jsem spát pozdě nebo nejedl jsem kvůli internetu. Poslední, jako, že zažívám týdně, posledním, nevím, kolika těch měsících, přímusím. Takže řeklo 4% českých dětí. Že cítil jsem se, teď nevím, jak to bylo český, bothered, nepříjemně asi, že nemůžu být online, 8% týdně. Strávil jsem málo času s rodinou, přáteli nebo prací do školy kvůli času tráveným na internetu, to je ten konflikt, 9% českých dětí. A neúspěšně jsem se pokusil omezit čas trávený na internetu, to je ten relaps, 13% českých dětí. Takže to jsou ty čísla za jednotlivé otázky zhruba. Vidíte, že jsou poměrně podobné jako napříč státama a ten průměr je podobný českýmu. Tady to vlastně vidíte zhrnutý do té kombinaci. Jo? To je ty malé čísla, ty 0,1% většinou nebo do 2% maximálně někde, tak jsou ty odpovědi, že to zažívají týdně, denně nebo týdně, všech 5 těch faktorů. Vidíte dohromady, vidíte, že ty čísla jsou poměrně malý.
tady jako u těch můžeme mluvit jasně o závislosti, jo, dejme tomu. Nicméně tady ten dotazník nebyl úplně jako na prevalenci závislosti. Jo. Na to potřebujeme delší a delší dotazník, takže neříkám, že teď tohle jsou jakoby jasně čísla určující prevalenci závislých na internetu u dětí a dospívajících. Nicméně typicky ty evropské výzkumy a americké výzkumy, třeba v Koreji a v těchto zemích je to ještě trošku jinak, tak mluví o 1 až 5% závislých dětí a adolescentů na internetu, jo? U reprezentativních vzorků. Takže jakoby ty čísla jsou možná nižší, než byste čekali. Není to skutečně tak, že každý, kdo používá víc hodin sociální sítě, tak je závislý na internetu. No, je tam možná jeden důležitý faktor, že čas na internetu není vlastně kritériem pro to určování té závislosti. Tím kritériem jsou ty faktory, co jste viděli, který mluví jakoby o dopadech na váš život nebo o dopadech na životy lidí. Ale vidíte, že tady vlastně jsou rozdíly kluci holky, ty jsou zase poměrně malí, žádný v Česku například. A tady vidíte, jak se to změnilo 2010. A v Česku trošku to vzrostlo, protože tam jsme se ptali stejné otázky. Jo, to je nějaký skor, to je jedno, jakože není třeba ten nárůst až tak dramatický v těch odpovědích tady na tuhle škálu Excessive Internet Use. V některých zemích to nevzrostlo vůbec, ale většinou ten posun tam jakoby je. A už jsem u závěru, už jsem skoro ochraptěl. Já skončím asi rovnou sem. Zopakuju to, co jsem říkal na začátku, že online a offline světy u dětí a dospívajících jsou propojeny a adolescenti používají internet v souladu se svým vývojem. Nevím, jestli jsem to tady úplně ukázal v těch grafech. Možná ne, možná by to vyžadovalo delší diskuzi. Současně u dnešních technologií vlastně děti a dospívající jsou vlastně spolu vytváří ten online svět, takže není to už takový to pasivní přijímání, ale většinou aktivní. Většinou se mluví o tom, že většina online aktivit může být vlastně má výhody pro děti a je pro ně pozitivní, ale zároveň může být samozřejmě riskantní. No, že stejná aktivita často může být pozitivem a může být i rizikem. Jo? Typu potkám někoho z internetu, braný jako velký riziko, ale ten člověk se může stát mým přítelem nebo přítelkyní a zároveň to může být někdo, kdo mě ohrozí třeba, jo? Nebo je agresivní. Nicméně platí, že děti bychom měli učit se vyhýbat online rizikům a měli bychom je učit vlastně se s nimi vypořádat a ne vlastně internet zakazovat jako takový. Tak jo, to je za mě asi všechno pro dnešek. Děkuji vám za debaty, jsem rád, že jste debatovali. Máme 3 minuty, takže možná by mohl být čas na 1 či 2 dotazy podle toho, jak dlouhé budou odpovědi, tak jestli se to ještě někdo na něco zeptal. Chat se neptal. Tak jestli nejsou dotazy, tak to asi můžeme rozpustit. Já moc děkuji panu profesorovi, že se k nám dnes připojil. A vám děkuji, že jste přišli, že jste se zúčastnili.